jsem rád, že jsem se setkal s člověkem, kterýho jsem uznával v té jeho době vedení naší vlády a mám z toho radost. Dostali jsme se i k fotbalu, kde se přiznal, že byl fanda Sparty, což není špatný, no. A je to člověk, s kterým si člověk jako krásně popovídá. Je to člověk, který prošel toho tolik v otázkách vedení státu a tak dále. A myslím si, že to období, ve kterém byl předseda vlády, byl ten náš stát, řekl bych tak jako veden zatím nejlépe za celou tu dobu. Čím víc jako poznávám pana Fischera, tak by to asi vyhrál se u něho.